Dneska mi připomíná ta duše, jo? Dneska mi připomíná dádu teda pořád. Tak jako se osobně pomalu to jí. Jo? To on pamatuje, ty že jo, dádu, jak se to hodá. Budu se za ním zajet. To bude vítání, že? To bude po tobě házet. Člověče, ne, on je uražený, on je uražený. Je, no, jo. Pak potom je, no, ten pas. Je uražený. A nepřijde vám to potom časem? Ne, no, to by se nejsem si jistá, jako jo.